Tak to je nádhera. Tak si pití vemeš za chviličku, teď jdeme na dort, holky. Kdo nebude mít talířek? Holky, počkejte, já se to taky musím dojít. Nazdar, ahoj, počkej, to nahráváme tady úžasný video, teď Berušky vyhrály dort. Já bych jim snad ani tyto, ale jo, jen to nakrojte. Tak slavnostní chvilka. Berušky, slavnostní chvilka. Paní trenérka nakrojí slavnostně dort. Hip, hip, hurá. Holky, ale ten bude výborný. Kdo nemá talířek, tak si ho dá s kamarádkou. Budete mít po dvou talířky. No teda, ten vypadá nádherně. Ale kdo na mě bude křičet, tak nic nedostane. Všechno mu to s ním. A potom budeš silná jak silnice. A hlavně tu stále. Tak, já to takhle nějak musím. Tak, holčičky, a v klidu papáme. Miláčku, podívej se za rohem, jsou ještě nějaký talíře tady, když tak jim přines, tady za rohem. Ne, já si dám jednou. Kdo si dá to spolu? Kde si dáte dvě holky? Tady, tak počkej. Vy dostanete velký. Talíř podejte, výborně, a papejte spolu. Kdo si dá ještě s kamarádkou? Kdo si dá to spolu? Teda vy jste šikulky. Tak holky, jaký je ten dort? Dobrý. Zasloužená výhra. No jasně. Ty ještě nemáš. Já nemám talíř ani kamarád. Ale. Tak dostaneš kus do ruky. Když nic nemám. Hele, Ruda ti dá, už mě je talíře a už dává. Sice jsou hluboký, ale to nevadí. Hluboký jsou pro prasata. Ale Rudolfe. Tak doma, tak na. Jo, ještě. Obě, ano. A lžičky se polepšíme na příští sezónu. No jasně. Tak. A tady holčičky, tady dostanou. Hele, ale dej mi docela. Lezeš na nůž. Tak. A Beruško, kde máš ty? Pojď si dá taky. Ty nechceš teď dneska, dobře? Tak ahoj, čauky, papa. Je výborný, holky. Tak to musíme poslat potom Lucince, že udělala výborný dort pro vás. A Lucka má zítra svátek, to je ta ředitelka té soutěže, kterou máme moc rádi. A moje sestra taky
A Lucinky, maj, ty máš zítra taky svátek. Tak to máš ten dort svátku. Ty už máš takhle, tobě už jsou čtyři, už jsi velká holka. Tobě je taky takhle, ano. Ano. Vy už jste všechny berušky, výborně. Tak ukáž. Tak, a můžete jít domů, máte funaťáčky? A máte barevný za soutěž funaťáčky? Tak si pro ně doběhni.